Nejla cenej, ty jako ní být, jsme tady, že chcem vidět ten hůl. Dojdi a dolej jen vím, cítit za sebou kůl. To není lacenej, ty jako ní být, jsme tady, že chcem vidět. Co, koudy, těší se? Ani trochu. Ani trochu, já jsem si to myslel. Jak tě znám, tak bys radši koukal na Seroš doma a měl klid, že jo? Jasný. Já jsem tady trochu jiný pozici. Já jsem zkoušel na zkouškách všechno, nikde to zatím nedělalo bordel, takže... No dobře, jestli teď nejde do studia. Tak ať si nese... Zrake. Běžka na nulu. Šíš. No tak ať jí veme, no. Ale... A teď je tady někdy na stole, nebo tady? To není možné. Netradiční věci se stávají. Pičo, kámo, to bude, vole. Jaký to bude? No nevím. Nevíš. Uvidím za pár hodin. Jaký to bude? Takže udělám nějaký kávovar, tady jsou ještě tak čaje, nebo jsou dvě klasika. Toto je to vlastně je celý pro vás takhle. Tak já bych se dal poudinu a on to prostě uslyší, kde je potřeba méně víc. Zásobování. Koudy zásobovač. Tak v jaký jsme fázi? Jsme ve finální fázi. Jsme ve fázi, že za 20 minut pouštěj VIPčka. Za hodinu a půl se nám otvírá klub pro všechny. A za 2,5 hodiny budeme na stage, kámo. Poslední